Tenhle příběh je zcela neuvěřitelný. 10krát bojoval v Super Bowlu o jednu z nejprestižnějších cen profesionálního sportu. Patří mezi nejsledovanější osobnosti amerického veřejného života. V noci na dnešek poprvé stanul ve finále v dresu Tampa Bay Buccaneers a proti němu stáli obhájci vítězství z Kansasu. Jejich trenér Steve Spangolo už Bradyho jednou zastavil před 14 lety. A navíc musím zmínit jméno Patrick Mahomes, geniální quarterback, který toužil po obhajobě titulu. Tolik sportovní otazníky největšího zápasu roku Super Bowlu. Události, která opět přinesla rekordní ceny reklamy i fenomenální poločasový program s The Weekndem. Super Bowl skončil před pár hodinami a bez dechu ho sledoval Tomáš Vzorek. Dobré ráno přeju. Dobré ráno. Když mluví člověk v těch superlativech, tak hodně lidí v Česku říká, to přeháníš. Musím říct, že s mým kolegou Leošem Marešem jsme tohle vždycky strašně prožívali. Mm-hmm. A vlastně jsme si nikdy neuměli odpovědět na tu otázku, proč. Já si myslím, a tebe se ptám, čem je Super Bowl tak kouzelný? Proč láká ty stovky milion diváků po celém světě, i když třeba normálně člověk americký fotbal nesleduje? Já si myslím, že Čech to vůbec nedokáže docenit nebo pochopit, protože to jednak souvisí s americkou mentalitou. Oni mají vždycky všechno to největší a nejlepší, ale především americký fotbal v Americe je opravdu náboženství. To je sport číslo jedna, oparník, tam všechny ty další NBA a podobné sporty, podobné ligy prostě zaostávají a ono to s tím souvisí. Oni, když něco dělají, tak to dělají ve velkém. To vlastně každý ročník Super Bowlu zahajují přelety vojenských letounů, tam prostě armáda se do toho zapojuje, to je sjezd celebrit. V podstatě na tom stadionu se vždycky potkají ti nejvýznamnější, nejslavnější lidé. Prostě na cokoliv si vzpomeneš, to je tam opravdu vždycky ten highest level, ten nejvyšší level. No, my jsme viděli, že letos se představil i nový prezident Joe Biden, který vyslal vzkaz všem fanouškům a vyzval k tomu, ať se nosí roušky, tak to jenom potvrzuje to, co ty říkáš, že skutečně celá země se zastaví a ty největší hvězdy jsou přítomny. Jak to prožívají americké domácnosti? Co se děje třeba ve Spojených státech právě tuhle unikátní neděli? No, ono se říká, že se prostě život v Americe zastaví, v celé Americe. Ono nezáleží, kterému týmu kdo fandí, protože během roku samozřejmě tam je určitá rivalita mezi těmi fanoušky. I když není třeba taková jako na našich stadionech, protože tam ti fanoušci nemají oddělené kotle, domácí hosté tam sedí mezi sebou běžně a nikdy tam nejsou žádné potyčky, byť je to velmi tvrdý sport, což je docela zvláštní. Vždycky mě to zaráželo, jsou obrovské stadiony pro 80 tisíc lidí. No, nicméně, když je Super Bowl, tak prostě na to kouká celá Amerika. Celá Amerika, lidi si berou dovolenou a prostě prožívají to, je s tím spojeno spousta dalších tradic, je to údajně po dnu díku zdání, svátek, kdy se projí nejvíce jídla, tam padne snad miliarda a čtvrt kuřat, mají spojené s nějakým tradičním jídlem, takže to prostě všechno patří k tomu. No, pojďme k tomu zápasu. Když jsem se chystal včera odpoledne, aniž bych tušil, jak to dopadne, tak jsem říkal, že není možný, aby Tom Brady opět se stal nejen vítězem, ale zároveň nejužitečnějším hráčem Super Bowlu. Tak MVP, yeah. Byl to fakt jeho zápas. A co byly ty rozhodující okamžiky bitvy, ve které jednoznačně zvítězil tam? Já bych možná celý ten Super Bowl ještě uvedl tak, že vlastně Amerika to prožívala jako zápas Goat versus Super Goat, což je samozřejmě znamená koza, ale je to zkrátka the greatest of all times, nejlepší všech dob. To je přezdívka Toma Bradyho, protože on opravdu vévodí veškerým statistikám. On drží snad všechny myslitelné rekordy v tomhletom sportu. To je Wayne Gretzky krát dvě, na rozdíl od Wayne Gretzkyho, ale stále ty rekordy ještě posouvá. Ve 43. No a právě jeho oponentem byl Patrick Mahomes, který jemu přezdívají teďka Baby Goat, protože on je na začátku své kariéry, ale Američani, jak oni jsou blázni v těch svých statistikách, oni dělají statistiky úplně na všechno, tak on právě překonává ty první roky Toma Bradyho v NFL, takže říkají, že jestli má někdo šanci se přiblížit jeho rekordům, tak je to právě Patrick Mahomes. Je to nejtalentovanější hráč momentálně ligy. A loni vlastně podepsal rekordní smlouvu, to tady už zaznělo, on podepsal na 10 let za více než 500 milionů dolarů, to je nějakých 12 miliard korun. Neuvěřitelná částka prostě. Takhle si ocení. No a jak dopadlo to jejich měření sil? Potkali se, kdo byl výraznější a jak nakonec učitel na žáka vyzeral? Ty se ptal, co bylo klíčové. Já si myslím, že klíčové bylo především to, že obrana Tampa Bay našla recept na Patricka Mahomese, protože on v podstatě do posledních minut, ještě 5 minut před koncem, on měl snad 3 úspěšné přihrávky. Jo, 5 minut před koncem, teď nevím, jestli poločasu. No, zkrátka, on si skoro nezaházel. On v podstatě, ta obrana držela Kansas City tak zkrátka. Já si myslím, že to bylo to klíčové.
Samozřejmě on nehrál vůbec špatně, ale ta obrana prostě držela na rozdíl od obrany Kansasu, kde Tom Brady se rozehrál, byť v tom prvním driveu, jak se říká, v tom prvním přechodu hřiště, tam ho taky vyprovodili tři a ven, to znamená, že velmi rychle. Ale v těch dalších drivech dokázal hýbat s míčem, dokázal posouvat. To znamená, že útok Buccaneers přehrál obranu Kansasu, ale naopak ne. Takže to si myslím, že bylo to klíčové. Když Tom Brady přicházel po té veleúspěšné kariéře do Tampy, tak jak moc velký vliv měl na tvorbu týmu, jak moc dostal volnou ruku a jak moc výrazný je ten jeho podpis právě pod sestavením toho týmu, protože, co si budeme povídat, Tampa se tam dostala na divokou kartu, nikdo s ní příliš nepočítal, ale jsme se zapomínat na Bradyho. Tak jenom jak správně. Moc, jak silný byl při té tvorbě toho týmu. Říkáš naprosto správně, ono, Tampa sázela na to, ona už ten silný tým budovala tři roky. Tam ten tým byl velmi dobrý, ale přišel Brady jako ten klíčový hráč a dostal možnost ještě přivést další hráče. On si z důchodu přivedl Roba Gronkowského, svého dlouholetého spoluhráče, který mimochodem včera dal tedy dva touchdowny, takže zase byl jedním z těch klíčových hráčů. Takže určitě měl velký vliv na to. No ale co tady ještě nezaznělo, vlastně Tom Brady tím, že získal sedmý prsten pro vítěze Super Bowlu, to ne, že to nemá žádný hráč, to nemá žádný tým v celé té 55-leté historii Super Bowlu. Takže on prostě zase posunul všechny rekordy úplně do jiných sfér. No a ještě ho pustí Giselle hrát tu další sezonu ve 44, nebo říká, to bylo chce hrát, loučení? On chce hrát, že chce hrát do 45, uvidíme. Na té pozici quarterbacka je to taková více dlouhověká pozice, můžou tam ti hráči vydržet déle, pokud samozřejmě se nemají tu smůlu a nezraní je nějaký protihráč, ale jako dá se tam vydržet déle. Uvidíme, v každém případě ta jeho forma, jak je vidět, neklesá. Může hrát směle dále. Pojďme k tomu, co zajímá i ženy, které třeba nehodují tolik sportu, a to je poločasová záležitost, poločasový program, kdo se o něj postaral a jak to vypadalo. Co se týká těch reakcí, smíšený, musím říct. No. Ne moc superlativů, na rozdíl od loňska, kdy se představila J-Lo. No, J-Lo se Shakirou, to byla velkolepá show, ale možná to souviselo i s tím, že přece jenom ta jména, já teda nevím, já jsem upřímně slyšel to jméno The Weeknd poprvé, byť je to trojnásobný vítěz Grammy, já vím, ale třeba mě to jméno nic moc neříkalo. A přece asi to není takový ten styl hudby, který osloví tu úplně nejširší veřejnost. Jo? Nebyla to tak velká show. Musíme si uvědomit, že poločasová show Super Bowlu, to je opravdu zase to nejlepší, co může být. Tam vystupovaly ty největší hvězdy jako Madonna, U2 a podobně. A co je taky zajímavé, oni ty hvězdy vlastně za to většinou nemají žádný honorář. Oni jsou je to prestiž. Je to největší odměna, kterou může hvězda show businessu dostat, že vystoupí ve finále Super Bowlu. Ono se taky zviditelní, ostatně můžeme si vzpomínat na to, jak Janet Jackson tehdy ukázala bradavku, ale jenom The Weeknd. A je mi úplně jasný, že Tomáš dneska ve vysílání na CNN Prima News uslyšíte ještě mnohokrát o tom mluvit, protože je to prostě společenský fenomén. Tak The Weeknd, kvůli němu i moje těhotná žena vstala. Takže opravdu tak jako tak je to minulo. Vstala normálně, viděli jsme to, sledovali jsme to, byl to obrovský zážitek. Ale show to v každém případě byla. Těch událostí je tam ještě celá řada. První žena, co by rozhodčí, rekordní ceny reklamy. Je toho fakt strašně moc. Buďme rádi, že tu máme Tomáše Vzorka. My se k tomu ještě vrátíme.